vážně zapůsobilo. To je prostě báječné. Vážení diváci, chtěla bych vás srdečně pozvat na představení snímek 51 a myslím, že je proto několik dobrých důvodů. DNA absorbuje nejméně 10x víc vody, než vidíme tady. Existuje ve dvou formách. Ukažme si obrázek. Jednak to je hra, která, pokud vím, se na českých jevištích kromě nás nehraje. A od té chvíle měl v hlavě jedinou myšlenku. Vypadá to jako šroubovice? Žena, která se pohybuje ve vědeckém poli mezi samýma chlapama. Výborně, půjdeme tedy tam. Je to jen pro muže. A myslím, že to bylo velmi těžký. Je fascinující to, že dodneška se celá vědecká obec hádá, jestli to krádež byla nebo nebyla. Tenhle. Co bych vám potřeboval říct, je to moc důležité. A my budeme moc rádi, když sem za náma do divadla v Celetný přijdete.